Guma, doleva, doprava, řekněme 10 kroků tam, 10 kroků zpátky. 15 čistých dřepů, osa podle potřeby, podle chuti, úzký nohy k sobě, více do vnitřních stehen, širší nohy od sebe, vnější stehno. Dobré měnit. Dlouhý, udržet pánev, tlačit pánev dopředu. Tak, jednoduchý výšlapy. Tady to bude čistě o počtu, chci držet tu linii, zase klasika, můžu jít klidně po běhu. Čím jdu dál, tím ten zadek se víc natáhne a je to jednodušší. Takže buď opět, a nebo vždycky. Výpady s rotací. Tady jediný co, tak je možná trošku zlom od té nohy, v tom těle jde zbytečně nahoru, tam bychom chtěli celou rovinu. Ale zajedu do toho a rotuju za tu nohu, co nejdál. Pěkně procítěně, vím o tom, tak. No, tady by tyhle ty osy by mohly být lepší, tady to tělo jde trošku nahoru, se zvedá v té hrudní páteři. Pak se... Tak, výpad stranou. Tady chceme zadek pěkně dozadu, udržet záda a prcelíček nahoru. Jo, udržet osu, mělo by to koleno pořád hlídat osu těch šlapek.